popos jsou zde. Tak. Bezpečnost. Snaží se zabránit újmě a chránit ostatní. Laskavý hráč a moje rychlé reflexy jsou tady každou kapitolu, čet. Každou. Ale tohle je poprvý, no možná podruhý, co nemáte rodinu. Máte místo toho laskavý hráč? To je podivuhodné, že? Adámku, dík za 11, děkuju. Prosím, dohrajme to dnes, papi. No, já si nejsem jistý, jestli teďko jsou ještě 2 kapitoly, nebo už zbývá jenom 1 finální. Já myslím si, že už by tam měla být jenom 1. Já se podívám, chat, já se jenom rychle mrknu. Ať vím přibližně. Podle YouTube playthrough, cápka, co to hrál za 6 hodin, tak zbývá finální hodina, což znamená fakt, tohle je poslední kapitola. A.k.a. s těma rozhodováníma, to bude tak 1,5 hodiny. Ta prdel pozná středověk. Odpouštím ti, Jay, miluju tě, dohraj to, chci ti ukázat více, než si dosud viděl, menší než 3. Co ti jebe, Vanessa právě dala do donát, že ukáže cecany. Ukažte cecany. Kundy. To zní dobře. Let's go. Sharon byla zatčena, 28%. Tady to ještě mohlo se posunout trošku dál. Vanessa s ním zůstala jako kamarádka. No. Čet. Já jsem jedinej pravej bůh. Vyznal Vanessa lásku. Vanessa s ním zůstala jako kamarádka. Ty píčovi, fakt jedete. Podle IRL, ne? To je fakt masakr. Ta prdel pozná středověk. Proč jsem tlustý? Jsi dělaný dle mého chci říct, no, tady je jaký něco tlustýho. Feres, možná tak. Já to budu. Why did the lights go out? Don't speak. Don't make a sound. To co tu dělá? PTSD, že mě umlčel poslední zbývající člen Holtové familie. Are you okay? I beat my record. To je rekord, ale když ti musí vytáhnout, tak se to nepočítá. 2012. Holy moly. Ty pičo, to byl ještě pohodový život 2012. Forget something? Thanks. Aren't you in the undergraduate journalism To je program? ten rok, kdy měl skončit I svět. haven't seen you in a while. Yeah. I haven't been coming to lectures much. Not really feeling it. Oh, right. Look, that thing you were doing in the water. Can I ask what it's about? Holding your breath like that? Some people meditate. I sink to the bottom of a pool. One of these days I'm gonna get to 2 minutes. Ani ne 2 minuty. Wow, that sounds Když aby si intense. byl jako na dně bazénu, tak Why musíš do you do it? vydechnout.
Což znamená, že to je s menší kapacitou plic, než kdyby byla, když by prostě a jednoduše jenom byla na hladině ponořená. Cítím se dobře na dně, či to jste fakt jako vybrali, jo? It's the only place I get any peace. Vy jste regulérně vybrali odpověď, proč se potápíš na dno, tam se cítím jedině dobře. Vy fakt jedete podle sebe, to je šílený. Přesně tolik projektovat a roleplayujte trochu ty postavy, kurva. So, I had a friend in middle school. She was like infuriatingly perfect. Top of the class, captain of the soccer team. And one day, we're all on this field trip, and boom, she disappears. Michael Myers na mě čeká. I just know she'd Taky bych have měl felt trauma, better kdyby postřelili if she Adama knew there was Jamesa. someone ready to listen. Nebo kdyby třeba, já nevím, neukončili jeho Kámo, regulérně mi dala prostě letáček na Ježíše, po tom, co jsem se furt ptal, jestli mám linku na Boha. Náhoda, já jsem říkal, že tu linku mám, vy jste mi nevěřili. Jak nemám zájem, děláte si prdel, chat. Máte říct díky, otazník, zdvořilé. Look, I know you're just trying to help, but this really isn't... Sure, I get it. You can take it for later, maybe? Save a tree. Give it to someone who cares. All right, maybe another time. Zabij věřícího, zachraň strom. Tára mi neřekla, v jakém roce jsme. Dobrý, už jsem se lekl, vole. Že mi hrabe, že vypadá furt stejně. So, I talked to Mima. What? Jsou v When montaně, we were tam teďko changing v the rádiu license začne plate, hrát. I called to check on Only you. Did you tell her any? No, I just wanted to Ať hear ho her voice. vyjebne. A znova vezme zbraň do ruky a poruší slib. 260 mil ještě na kanadskou hranici. Hiking over the border? I hate hiking. But hey, guess it's time to be flexible. I'm gonna be a wanted criminal now. You're not a criminal. You're just helping a friend. Did you watch the OJ trial? The what? OJ Simpson? Spíš vážně bude vysvětlat All-American OJ football player Simpsona. accused of murdering his wife because she's screwing some waiter? I don't really watch TV. Huh. Well, the point is, nobody's what they seem, you know? Like, what are we capable of? Are we all just killers waiting for our switches to get flipped? Oh můj bože. To je teorie z Batman komiksu, kterou se nám snaží Joker prokázat. Že každý je jenom jeden extrémně špatný den od toho, aby se stal Jokerem. We're capable of anything if we're desperate. Ne, asi Even třeba murder? zastřelit... If there's a reason. More on the manhunt for the Desert Dream killers who first robbed Máme the taky Two Rock štěstí, vždycky, County když přeladíme Sheriff's rádio, House, tak tam then běží took tohle. shelter at a motel that turned into the scene of a... Wait, was that you? Yeah, but I don't want to hear. I do. Described J. Holt as an awkward, quiet high school dropout. They say it like dropping out's a crime. Holt also Nedokončit has an školu není accomplice, zločin. To, co dělají 16-year-old Američani normálně ve Vanessa školách, Dolan, je zločin. who is assumed to be armed and dangerous. If you see either of these violent criminals, please call 911 and make... Tichý kluk, který nedokončil školu a nyní má zbraň v ruce. Boys, o čem to mluvíte?
O tom já nic nevím. Nesoucítím absolutně s touhle postavou. Říkal nejistý. Všechno jsou to lži, mě stojí brát, všechno jsou to lži, liptarský média. I'm sorry you got pulled into all this. I wasn't pulled. I chose. I just... Co to liberálové, je nesere, ty vole, okay? je nesere, kurva. Sure. Že co jsem udělal, jim jde o to, že jsem měl zbraň, na kterou mám jakožto republikán a jakožto občan USA. Naprosto ústavní právo. Je v tom rádiu také Jameson. J.J. Jameson? Možná. Arim přešel z předplatného Prime na tier 1 saba, děkuju bratře. Dan Vávra říká, že problém nejsou zbraně, ale lidé. No, to je klasická hláška. Zbraně nezabíjejí lidi. To já. Okay, don't stress. We'll figure this out. To jaký si nasadila brýle. Ty brýle by si spíš měl nasadit von, jo? Ona není úplně tak hledaná, ale dobře, no. Everything okay, officer? Everything chillin', killin'. Looking for any intoxicated drivers coming back from that Riverpalooza music festival. Do píči. Were you there? No, sir. We're just passing through. Can I ask where you're coming from? Kámo, jaká je šance, že tam byl festák a on kontroluje zdrogovaný lidi a my jsme si vzali tu extázi, ale ne na tom festáku. Zasraný Glastonbury. Musíš říct, že jedeme z Woodstocku, že se rozhodli udělat Woodstock Revival v roce 90... Ne, počkej, tohle 98, Woodstock je až 99, kdy byl Limp Bizkit a celý tam schořelo. We're from San Francisco. We're driving cross country. Strange route you're taking. You don't have California plates. Čet, vy idioti! Oh, it was his Vy aunt's neznáte car. mapu. She lived here in Montana before she died, so we're here to visit his uncle. Uh-huh. Anyway, if I could just see your license and registration, you'll be on your way. Boha jeho. Prohledej přihrádku spolujezdce. Chcete to risknout, že si to nechává? Že jste to ukradli i s tím? Jedete gamble, huh? To se mi líbí. Sure. Just Kdyby a tady sec. byl Radovan v tenhle moment, tak už začne tomu policajtovi vysvětlovat, že na tohle to nemá právo a že to, že neměl pás ani papíry, prostě jako jeho problém, ale že ty svině číhají za každým rohem. I'm really sorry, officer. I'll need to run the plates. Dispatch, need you to run some plates for me. Montana, 3, Kurva, Papa, teď 2, mu 1, oznámí, že to 5, auto bylo 7, kradený, pre Tango. majitel už to určitě dávno nahlásil, protože jsme doslova spali přes noc. Už to stoprovodu What, oznámil. again? Well, can't you run it manually? We need to get out of here. Počkej, říká zase? Nemůžeš to ještě uvěřit manuálně? Čet, on podle mě bejtí, podle mě je to v pořádku, abych počkal. Podle mě mu jenom nefunguje systém, nějaká píčovina. Když ujedeme, budeme 100 pro sasy. Takhle to určitě bude, že kdo to vybere, ten bude odměněn. Look, I can explain. Goddamn database is down again. There's a sneak peek of Y2K for you. Lol. I'm gonna let Y2K you off with a reference. warning. Next time, bring your license along for the ride. I will, officer. Tohle je ta divná doba na konci tisíciletí, kdy si Američani mysleli, že pro ně bude opravdu průser rok 2000. A pak zjistili, že to je až ten následující rok. Go on, get out of here. Proč napíšu o 14 let později a pak stejně dají rok?
Coconut is the sweetest nut. How's the, new plane? Oh, you were gonna love it. Co ti jebe, Adam Jensen znova lítá, protože toho do toho namotivovali. Má i pilotky na fotce. You okay? It was my birthday on Sunday, and you usually call. Oh, Dad. I'm sorry. It's just... The thing is, Don't tell me. Lectures coming out of your ears. I get it. So how about your mom and I drop by campus tomorrow for lunch? That might be tricky. Maraton dala za 4 hodiny 31 minut. It's cool at school, Ty right? píčo, to proč tak rychle utíká? Teda... Možná skončím se školou. Chlapci, tohle bych já nevybral. Já nevím, jak se oznamuje takováhle seriózní zpráva rodičům. To be honest, Dad, I'm not sure the program's right for me. What are you saying? You dropping out? You've been wanting to study journalism since the 9th grade. No, just weighing my options, that's all. Dropping out? Is that Zoe? Relax, honey, she isn't dropping out. You bet your pants she isn't. Not without talking to us first. Ta máma by tam nebyla, no, kdybyste je neusmířili, určitě. Zoe? Sorry, Mom. I gotta go. Hot deck shoes. Holy shit, nová kolekce Kanye Westa. Don't speak. Don't make a sound. Shit. Proti úzkosti. 1 tabletu 2krát denně. Where is the other bottle? Ježiši Maria, chat. Jí doslova došly prášky. Tohleto se vám nikdy nemůže stát, pokud objednáte na medmonk.gg/Agraelus a dáte si předplatné, kdy vám každý měsíc dorazí čerstvá dávka úžasného čempiona a nebudete ani jeden den bez skvělých vitamínů pro gamery. Hail to the king, baby. Prohledej noční stolek, šuplík, chat, hledejte antidepresiva, někde to být musí. Voratexík za 20 měsíců, Mikík ze 44. Pill bottle. Am I just not seeing it? Těsně vedle, boys. What is that? Zavři kohoutek, prohledej zástěru, prohledej spíš, prohledej skřínku. Rozsvíť. Možná jako rozsvítit si na to není úplně špatný nápad. Na koho Vojta furt mluví? No na spoustu svých oddaných followerů, diváků, donátorů, kteří jsou teďko v chatu tady z toho internetového vysílání. S tím, co moje reálná přítelkyně spí vedle v pokoji. Já nepotřebuji najít prášky v realitě, já je hledám ve hře, chat. Řítí se přímo na nás! Jesus. Ty pičo, ten autobusák řídil jak já v GTAčku. Tell me I'm awake this time. Ona se probudí a furt nemůže najít ty prášky. Kamo, ona má noční můru o tom, že nemůže najít prášky a pak se zbudí a nemůže najít prášky.
Dream inside a dream. Kde je DiCaprio, aby vysvětlil pravidla? Tohle je nezvratný osud incident. Ty pičo, ne asi. Půjde se na stejný místa, kde předtím. Čili si vybere ty samý místa, jak se fakt idioti. Ten autobus rozerval tu stěnu, protože čekal, že mu někdo řekne ne, já mám zabít autobusáka. Autobusáka? Jakýho sakra autobusáka? Hail to the king, baby. Hello? Hey, Grandpa. Zoe! Jim, ona volá železnýmu Jimovi. Jestli už vyšli i v tomhle roce ty avataři zasraný. Jimmy teďko řekne, Zoe? Je rok 2012. To je teprve 3 roky po mém absolutně skvělém filmu Avatar, který rozdrtil všechny box office rekordy. Jistě, pokračování Avatar 2 bude v následujících 3 letech. Budu točit i další 2 díly. Není třeba se bát, brzo jsou v kinech. Situation here. What kind of situation? Mr. Walker! I'll be there in 10. It's like I told you. I can't have tenants damaging the building. And I told you I didn't damage a damn thing. To je proměrná schůzka. Mr. Walker, Opata. I really don't want to get nájemní. into another argument. Hey there, Zeusy, old boy. Zoe, thank God you're here. Now, please tell this woman I have a right to the quiet enjoyment of my own home. Quiet enjoyment. Ten starý cápek z přátel, co tam vždycky bydlel. Okay, slow down. Pod nima. What happened? Somebody broke in and stole my wallet. No. You misplaced your wallet, and you broke your own front door. Zoe, Someone has someone been was in here. my room. I saw him lurking in the shadows. Sorry, ale jsi jediný člověk na planetě, co viděl přátelé. Pepo, tak proč jsou trika přátel v HMku? Vysvětli tohle, idiote. Did you get a good look at him? Was he wearing a black hoodie? Oh, maybe. I don't quite remember. You don't remember because it didn't happen. I'll tell you what did. Your grandfather wandered outside in his robe for the 3rd time this month. When he realized he didn't have his keys, he broke the door to get back in. That is not true. I wanted some air, so I took a walk and Kamu, sorry, ale když si zapomeneš klíče, tak co máš jako dělat? Tohle je nebezpečná čtvrť. and then the next thing I know, I'm arguing with Shelby here. That's not even my name. Yeah. Těsně vedle. I know this is painful to hear, but your grandfather is declining. He needs a nurse. Tady ve or finální an prostě assisted living epizodě home mám or- doslova scénář toho filmu s Anthony Hopkinsem, za který ho dostal Oscara. We obviously have very different interpretations of what happened. Doslova včera jsem si zabil klíče, ale jsem do bytu po střeše skrz okno. To bylo taky v Přátelích v jedné epizodě, kdy se zabouchnul Ross s Joeym na střeše a pak museli lízt po požárním schodišti. Don't you have some kind of insurance? It's his front door. Píčo, He broke to it. jsem řekl taky radovaný, no. Uh, Proč Cápek napsal plus 14 000 lulv, jakmile tam je zmíněný pojištění? Kámo, až přijde ten Radovan na konci měsíce, ty vole, on mě zabije za to, že jsem to řekl na streamu, aby, jako takhle, on by se to nikdy nedozvěděl, jenže to byste museli zavřít hubu, takže já v moment, kdy se půjdu, 20 minut po začátku streamu, se půjdu vychcat
a Radovan bude sedět na 2 vteřiny sám u kompu. Instantně přijde do 34 korun prostě. 39 korun od Anonyma. Čau Vojt, čau Ráďo. Je fakt na hovno, že si dostal takhle malý pojistný na tu střechu. Vojta nám všechno řekl. Just like your parents with that crap. Don't tell Shelby. But I know I didn't break my door. Já mu asi mutnu alerty pokaždý, co půjdu chcát nebo něco. You do? Isn't that kind of unsafe? You want to hide something where no one will find it? Stick it right under their noses. Okay. How are you doing, kiddo? Ten pes žije po 14 letech. Radovan tady není v chatu, pohoda. I'm fine. Oh, you don't look fine. You look like you did back in high school when you thought you could cram for finals by staying up all night on triple lattes. How you been? Trojitý latte, aby se udržel vzhůru v noci, když studuješ. Chat, mohl bych si dovolit nabídnout vhodnější a zdravější alternativu. Pouze 1 pilule medmonk.gg/Agraelus. I sleep like a baby. Didn't have a bad night for months. Until the nightmares started creeping back. Now, I'm scared to fall asleep. Mám noční mory z propagace medmonku. Dnes se vám bude zdát o tom, že jsem pod vaší posteli a ve vašich stěnách a chřastěj tam ty pixely od medmonku. Seriously. Protože jste stále neobjednali. What else? Still got your sights on the New York Times? To je ta holka z-obyvaná. What the fuck, to se nevypadá vůbec jako ona. Ty mi chceš říct, že všechny černošské herečky vypadají stejně? Jsi zasranej rasisto? Like the Titanic, I expect. I always thought it suited you, the investigative journalism thing. Digging around in other people's business, telling the world how it really is. I don't know, Grandpa. I just want to wake up on a beach somewhere. No one around. Walk out into the ocean and disappear under the waves. No, you don't. Jí nehraje Zendaya, kdyby jí hrála Zendaya, tak tady na jeden z těch 3 streamů instantně dorazí rasová tolerance a vyplejtvá si měsíční výplatu. Jenom na vtipy. Což mi připomíná, pár dní zpátky se začala oficiálně točit Duna 2. Mind if I look around a little? Maybe I can figure out who stole your stuff. Be my guest. Ten děda hledá zlatý hodinky, který chce dát Radovanovi k jeho narozeninám. Bohužel ještě neví, co Radovan provede. Policie ještě tady. Ty vole, tohle bude dlouhý hledání. Remind me, where were you when this guy broke in? Just down the hall, I think. Sometimes I water those petunias on the shared windowsill. I thought you said you were taking a walk? Oh, I was. Or I was going to, anyway. Someone has been in my room. Čet, nemůžu to prostě odklikat, tohle vyloženě není důležitý, tohle nemusíte vybírat. To je úplně jedno, tyhle, jaký je prostě to pořadí, že jo? Is this all from when you were a traveling salesman? To film má ty samý knížky, kámo, jako měl ta, jako je, má ta postava v Better Call Saul, jak tam Saul s ním žije. Vypadá, že to je stejný věk, taky demence. Yeah, you told me you used to. To je doslova Chuck. Kid, back then you could say I was a jack of all trades. I think the only Čau kokot, čítáš aj Slovákov? Čau Slováku, čítám aj kokoty. Že co je? Doslova ty vole, jsem jenom obrátil otázku.
zakutá 100% na pohovce, protože on vyloženě se schlastal lutelky a zapomněl na to. So, you're still going to the pool? Spent so much time there, I'm growing fins. Tyhle, dneska jsem si zaplaval, chat, dal jsem 20 bazénů, dobrý výkon. Was this yours? Once upon a time, drove that puppy all around the country. Why'd you get rid of it? Oh, you know, couldn't afford the Na upkeep. těch dětských? Hovno, tam nemůžu plavat. To bych dřel břichem o dno. Kolik jich bylo teplejch a kolik studených? Do píči. Tak teď, ty vole, kdybych byl ožralej, tak se seriózně zamotám. To by byl solidní stanlock, tato otázka. Ty břichem dřeší v tom normálním bazénu. Děláš si píču, ten normální bazén má s tím etery, ty vole, na hloubku. Bought that thing back in 98, the week after, you know, when we came to St. Louis. And it just keeps getting comfier. Grandpa. Oh, there it is. Huh. Glad they didn't take that too. Not that it matters. All I know how to do with it is play solitaire. Já neumím hrát solitér, takže... Grandpa? Are you sure you didn't break the door yourself? Oh. Teď mu to řekla, teď si vzpomene. To bude mít brain lock jak Ozzy. How can I be sure of something I can't remember? Have you never gone into a room, forgotten why you came in? Haven't you ever misplaced or lost something? You know I've lost plenty. I don't want to lose you too. Shelby's right. It's getting worse. Places, dates, the school I went to. It's like someone's slowly packing my memories into boxes and none of them have labels on. Can you imagine how that feels? Pšo, vole, jestli vyberete pro mě je to úleva na doslova borce s Alzheimerem, tak to vám jebe na kebulu. Čer, vy jste absolutní kokoti. To je neuvěřitelný. I don't know. Not having to think about the past. Stejně zapomene, že jsou urazil, dobrý čet. You must think I made this whole damn mess up. Actually, someone's been following me too, I think. What? Earlier at the pool, and then tonight at my apartment, I thought I saw someone. But I don't know if it's even real. I feel like we're both losing our minds. Good God. Losing our minds, Zoe, losing our minds, look. losing our minds, I know losing our you went minds. through hell as a kid, seeing all the terrible, terrible things you saw. And I know you sometimes think it drove you half crazy. Jsem dlouho nehrál Evil Within určitě. Někdo by měl předělat tu jedničku Evil Within, remasterovat to aspoň, ty vole. Proč? No ty vole. Seriously. Ať to má lepší ovládání, 120 FPS unlock. I know I don't. Když ono je pravda, že ty letterboxy, který to mělo při vydání a těch 30 FPS, tak to už myslím odemknuli obojí. Because if you were, aspoň teda na 60. How could we both be seeing the same thing? Grandpa? Either we're both losing our marbles, or what? No. It's impossible. Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard? Hey! I see you! To je nějaký random bezďák. Stop! Tu jak rychle se běhá ty schody. Why are you following me? What do you want?
Kámo, ona běhá maraton a vyšťavila se po první ulici. Ona dala maraton za 4 hodiny a potopí se na 2 minuty. Jako jí utíkala celkem tlustá ženská, která vypadá jak Adele. Co ti jebe? Ale Adele je štíhlá. Dobrý, jo, já vím, ale všichni si pamatují tlustou. I was fine. I was fucking fine. And then one little trigger and bam! It all came roaring Já back ne, again. Pepane, když Adele ty vole byla tlustá, když si ještě neměl se stouplý varlat a tak to je jasný. I don't want to forget. I just want to not care. How do I do that? How do I make the past leave me alone when I keep seeing it everywhere I go? Nemá ani teď, to je kvůli tomu, že furt žere ten estrogen, protože to viděl na TikToku, idiot. Look it in the eye and see this thing for what it is. If the past talks to you, you listen. And when it's done, then maybe you'll be free. HIV Aladin, díky za novýho saba, děkuju bratře. Ty piču, národní park, kurva, já mám tak rád ty americký národní parky, bych se chtěl strašně moc do nějakých podívat někdy. Mají tak krásný místa. Oh můj bože, Blackfoot! I wish I had another layer on. It's gonna be beautiful once we get some altitude. What's the furthest you've ever hiked? I did the 2 rocks of 2 rock once. Don't laugh, it was hard. To jsi zahrál Firewatch, jsem hrál Firewatch minulý rok. Ten Firewatch je furt dobrý, ale když už jako to znáš ten příběh, tak samozřejmě jakoby... Tell you a secret? I've never left Arizona before. Už to není to, že už to není... Tell me when I'm not about to collapse. I promise I'll care. Český Švýcarsko je samo o sobě úžasný místo. Souhlasím. Velice roztomilé, tak jako oný český ráj, ty jako je velice příjemný, že jo. Tady mám prochozený. To piči, to jsme posrat, jinak nebude absolutně žádná šance dostat se z přátelské zóny. Sorry. You'd be going a lot faster without me. I'd be going nowhere without you. Give me your hands. Teamwork. I don't get it. I'm cold and wet. My legs hurt like I've been in double gym all week. And you're the Energizer bunny, just going and going. How do you do it? Nemám covid. Chat, tady jsou nějaké odpovědi, ale všichni víme, že opravdová odpověď, proč je Jay schopný podat takovýhle výkony, je protože měl předplatný na medmonk.gg/Agraelus a tento revoluční přípravek mu pomohl dosáhnout výkonu při překročení kanadské hranice. Been doing this all my life. You've been doing it since lunch. Okay. Yeah, true. I'll get the hang of it. Co je? Mě Michal řekl, že mi pošle liter za každou zmínku o Medmonku během jednoho streamu, ale musí tam být daná tak, že bude sedět na tu hru. A já říkám, to je dobrá challenge, pojďme na to. My God. It's even more beautiful than I imagined. Sometimes at home, around sunset, Pravdou je, že uvnitř něj je Michal. Pane bože, Michal ve mně. Můžu si to představit teď trošku jinak, jak si to někdo myslí. The sun would just bloom like a giant fireball on the horizon.
Was it better than this? Just different company. Yellowstone bych rád viděl, ten průser je, že s mým štěstím během cestování je celkem slušná šance, že já kdybych odletěl pak z té Ameriky, tak vyloženě třeba týden potom, co já odletím z Yellowstoneu, se probere ta sopka po bůh ví kolika letech. There. That's better. Glad you know what you're doing. So, how do we get over the border? We're gonna have to swim. Won't it be cold? Freezing, probably. But it's good for you. Wakes you up. Way better than coffee. Když si řekne, že neumí plavat, tak jim můžu říct na to pouze jednu větu. Get down. Ty bude jsi tak tlustý prase, že kdybys tam byl, tak posuneš zemský desky. It's me. It's Dad. Zdravíčko pane, chcem se len spýtať, či sa podľa tvojho úsudku oplatí investovať do tejto PC hry. Stojí za to ten príbeh. Dám na tvoje slova a by the face super persona. Díky sponzore streamu za tu 40. Ale nemusíš ji kupovat, je v Game Passu. Je v Game Passu na PC i na Xbox hádám, takže stačí si to předplatit na 1 měsíc a máš tu hru za, já teď nevím, kolik stojí na měsíc bez slevy. A.k.a. prostě máš to za pár stovek, maximálně 3 a to dohraješ za 6 hodin, že jo, takže... Dad? What are you doing here? Do you know? Do you have any idea? Táta se spawnuje jak Poldové v Night City. His name's Jay. I know all about what happened at the motel, and honestly, I don't care. Vanessa. This isn't right. How did he find us? You know who he is. Ona má takový ten Apple tracker na sobě. He's a murderer. He killed cops, Vanessa. He's going to death row. You have no idea what you're talking about. Do píči. Já jsem věděl, že to, že jí schválně neřekl o tom Poldovi, že na to ty scénáristi nezapomněli. Oni si to jenom šetřejí na nějaký pořádný drama. Vy čuráci. Teď vás to kousne pořádně do prdele, ten mrtvej Polda. No way you're alone out there. Who else is here? There's no one else. I just came for my daughter. Then you wasted a very long trip, Dad. She's not gonna turn on him. We stick with plan A. Plán A je zastřelit všechny jako americká policie. I'll admit, you nearly gave us a slip. That ranger at the entry kiosk earned his paycheck today. Now I got a whole team of federal agents here, so this is where it ends, Jay. Ty vole, on jenom dělal, že nefunguje ta mašina. On nás obelstil, ty píčo. Do píče. Já jsem s tím potáhnul, já jsem s tím fakt potáhnul. Ale hele, nezastřelil nějak, že klídeček, vole, očividně, tady je ten quick time event, mi ještě prominuli. Let's go! Vylezeme až na skálu a budeme muset skočit dolů do řeky jako Dutch a Arthur. Come on! Go! No to je debil. No tak to jsem neviděl. Ty vole, on si vylíz po celý skále a borci, ty vole, ho nedohnali. Ty fakt vybíháš na skálu jak v Red Dead Redemption 2. Otázka je, jestli to dopadne jak s Arturem, nebo jestli to dopadne jak v misi, kde skáčeš. Shit. What do we do now?
now. Border's down there, past the lake. We gotta jump. A to je tohle jezero. Vanessa, wait! Stay back, Dad. You jump, you die. You'll never make it. We might. You don't know. Vanessa, whatever you think about me, you were my little girl once. Slept on my chest, walked on my feet. When is the last time you Walk on my feet, chodila jsi mi po šlapkách. Huh? It was never. Okay, I'm bad at saying it. I'm bad at a lot. After your mom died, I didn't know how to. I'd say left, you kids would go right. The more I tried, the more you both hated me. And then that went off the rails, and I know you think I'm a monster, but I do love you, Vanessa. If you say we can survive this, then I believe you. But let's just do it before I change my mind. Kéž by mi Svarta poslal signál. Co bych teď měl udělat? No, já si myslím, že otec má zhruba 5 sekund na to, aby vytáhnul mobil a začal točit, než mu dojde baterka. All right then. On 3. 1, 2. Wait. Dad? Yeah, honey? Tell Mima there's an extra pack of cigarettes under the sink. No. Vanessa, don't! No! Co ti jebe? Oni šli na placáka? Kámo, děláš si píču. Oni šli po hlavě, ty vole, z 20-metrový skály. A ne po nohou, kde ještě sebou musíš pořádně škubat a házet rukama a nohama, aby ses udržel a nepřevrátil se. Ty píčo. Tak jestli si myslel, že je malá šance, ty vole, že to můžou přežít, tak s touhle technikou si myslím, že ta šance se stáhnula na zhruba 0. Ty kokot. You sure this is the spot? Gigachat, placák, enjoyeři. Thank you. Národní park Jasper. Kamo, jaká je šance, že sem dojede ještě tahle borka? A tady v roce 2012, ne v roce 98. Což znamená, že on tady žije v té Kanadě celou tu dobu. A jeho pes se jmenuje Roosevelt, no je jasně. Don't speak. Don't make a sound. My God. Zoe. Kamo, je mu za 14 let, narostly jenom vousy a jinak vypadá úplně stejně. On doslova za 14 let má strniště. Ever since March. You know you're still wanted by the FBI, right? How did you even find me? The post office. I had your PO On je box takový ten number. borec, co si na Can you help střední me with the nechává rest? jenom ten pedoknír pubescentní, People are protože doufá, že mu jednou Nice. narostou vousy jak Oldřichovi. Yeah, they are. You look so different. I knew you'd grown up, but in my mind, you're still that scared little kid. You look older too. More than I expected. Co? 14 years outside will do that to you. 14 let života pod širým nebem ti doslova udělá strniště. On dělá, kdyby byl sešlehaný jak nějaký šerpa, ty vole, co leze na Everest. Come sit down. Co ti I jebe? got a chair on the patio. And I promise, you won't need that pepper spray. Tak ta scéna, ty vole, čtvrtsečníka s Hanksem, jak tam je ten timeskip a on tam loví ty ryby na 20 metrů oštěpem. Tedy by ta scéna byla, akorát, že nemá ty vousy a má jenom strniště za 14 let.
Dobré, ale co se stalo s V? Za ty roky. I used to think so. I've seen it a lot. It's so strange that you're here. Thought about you and your family so much over the years. So you said in your letters. I tried not to think about yours. I was doing pretty good at that until you started writing. Oh. Is that girl still here? The one you ran away with? No. Moc si užívám tuto videohru, ale jsem docela unavený. Nevěděl bys o nějakém produktu, který by mi pomohl proti únavě? Kokain. No, she's gone. I have a lot of questions. About your life and... Go for it. I don't have anywhere to be. Kde je Vanessa prostě? Jediná otázka. Jak si přijde ten skok je podle mě nejzajímavější, protože ty píčo, ten placák, kámo. Can I ask what happened? We spent 6 years together. Me and her. Slept outside when it was warm. Used to read books to each other by the fire. 6 let friendzonu. In the end, I guess she missed normal life. I think she's in California now. I'm just grateful for the time we had. Ty píčo, 6 let zdrhnout před otcem a nevrátit se na školu. Docela dobrý, no. Ale po 6 letech si to prostě rozmyslet, to je ještě drsnější. No, to můžete vyčet, mohla tady být taky, no. Ale jako... Hold, prostě to hrajete jako vaše reální konverzace se ženami. After you jumped off that cliff. We almost were. I blacked out when I hit the water. Vanessa pulled me to shore. Spent weeks on foot after that. Had some lucky breaks with the weather, but we only made it because we had each other. No, to umocní pád. Nebylo jim nic, už si nechci povídat. Chat, musí se ptat na rodinu, chápete? Jako jedete celou dobu family. Playthrough a nezeptáte se. Sorry. Do you ever hear from your family? Nah. Tyler's on death row in Arizona. Ma pled guilty and got off easier. My pa and I sent letters a few times. But he said it was too dangerous for me. So that stopped too. And that's it. It's just me now. Mhm. A co tvoje reálná rodina TF? Příliš brzo, chat. Příliš brzo. Příliš kruté. To otázka, za 14 let, co ta reálná rodina? Dostal ses někam? You've never been recognized? No, hlavně ne ta reálná rodina. But you don't really know. You just feel people looking. So now I don't go far. Library, the market. That's about it. No, jako Ted K. On prostě žije Unabomber lifestyle. I don't remember you having a scar before. Oh, I used to explore a lot in the early days. One time I came across a bear that I thought was hurt. Shit. Turns out she'd just had cubs. On dostal z DiCapriováno. Kamo, tak to dopadl dobře, jestli má jenom tuhle jízdu. Why'd you come here, Zoe? You said you wanted to talk. I said I wanted you to write. But you came. To se mi taky jednou stalo, chat. Tohle s těma medvědama, kámo. Jednou prostě. Já a můj kámoš Radovan jsme nebyli v lese, byli jsme actually u mě doma a měli jsme čerstvě prostě přístup na internet. Bylo mi asi 11, ne? A táta nás nechal bez toho, bez dozoru na internetu. A Rada mi řekl, že zná skvělou stránku, jmenuje se Rozlobení muži. A tam bylo video a bylo jako různý brutalitky a funny videa, tohle z toho. Občas porno, ale nám šlo hlavně o ty funny videa, že jo.
A byla tam video, který jsme šokující souboj dvou medvědů a byly tam dva grizzlyové, jak jsou prostě proti sobě a bijou se tam a já říkám, ty píčo, Ráďo, na tohle to klikneme, to bude úplně nasty video, chápeš? No, nasty video to bylo, no. Když nám na full screen najelo intro, kde je úplně nejvíc chlupatý motorkář v kůži. Měl v hubě péro dalšího super chlupatýho motorkáře v kůži. Why? I keep seeing your face in my dreams out on the streets. And I knew if I didn't come look you in the eye that you couldn't move on. If you want to talk about it, I might understand better than most. And I'm good at listening. That night, when you took me upstairs and the power went out. Do you remember? Of course. I was just as scared as you. You said, don't make a sound. And it's like I've been holding my breath ever since. When all I really want to do is scream and scream and never stop. I was just trying to get you quiet. The cops were breaking in. I didn't want you to get hurt. I know. I didn't say it made sense. Know what the two of us have in common? We both got dealt a shitty hand and spent the rest of our lives trying not to fold. You and me, we're a lot alike. Já se musím jít znova vychcat chat, tady určitě nebude quick time event, takže je to na vás. Maybe in some ways. Jay, why'd you start writing me? I told you. There's a lot I never got to talk about. I know. But why me? You said you see my face at night. Sometimes I see yours too. All these years later. You'd think I'd be able to move on, but I never have. You must hate me. After everything my family did to you. Jay, I won't lie. Seeing you isn't easy. You killed people that summer. Living, breathing people. And you shot my dad right in front of me. I've been afraid of this. Ty vole, zastřelil je docela jako blbej překlad. Spíš postřelil, kurva. Zastřelil znamená, že je mrtvej. V češtině aspoň teda. I can't pretend I don't remember that too. How can you be so forgiving? No, třeba to, že to bylo jako 14 let, že jo. A.k.a. ona se vzdala svojí záště, stejně jako Ellie, která to zvládnula za, no, trošku kratší dobu, ale... Because if I let myself hate you, then I'm lost. Zastřelit neznamená nutně zabít. Kamo, když ti jako ty vole, takže když ti v Česku někdo řekne, ty vole v této ulici zastřelili někoho, bylo to v novinách, tak si nepředstavíš jako první, že někoho zabili, jo. A to jako kurva, kde žiješ? I mean, are you really okay? I always told myself I got dragged into it. That family's family, and I did it because I was one of them. But like you said, I took people's lives
Do you think I'm bad? Am I broken? Že je broken? Určitě nejsi Nine Inch Nails nahrávka z roku 1992, takže bych zvolil možnost číslo 1. You gave a scared little girl her stuffed owl back. No one bad and broken would have done that. You remember that? Of course. You shouldn't have been there. You were just a kid. So were you. Oh, I should get back down to the bus stop. Wait. I was gonna make dinner soon. Do you want some? Jay, I don't know. It's Rabbit. And it's beautiful here. Svača. Rabbit, huh? They're so good braised. Show you how if you like. I am kind of hungry. The thing about shadows is, you can't escape them. You just learn to keep them behind you and look toward the light. Why are some of us able to grow and change? Píčo, klasický Adam Jensen, actual Even when Chad. clouds have blocked out the sun. Why do some of us find ways to endure? While others just wither on the vine. I don't know the answers. Ty vole, Origami But Killer I je už know zase I'm u done hrobu. running from shadows. Nobody's chasing me. Nobody ever was. Hey, Zoe. It's Grandpa. I was thinking about our conversation the other day about facing up to things, and there's something I never told anyone. That day in Two Rock, when I suggested we take the scenic route, there was a reason. I'd been there before, you see. Everything that came afterward, the desert dream, all of it, I think it was all my fault. Please, you don't have to do this. Just calm down and make this easy on yourself, okay? Tell him he can have it. It's all in too rough. Grandpa? Děda zapomněl, že dlužil dealerovi. No ten děda tam byl hnedka na začátku v tom autě. To jako ten tam byl od začátku, ale a pak se přiznával, že udělal spoustu na piču věcí. Že si vymyslel tu rakovinu. Ale nerozumím to já tadyhle z tomu konci, jako úplnýmu konci. On poznal toho šerifa jako to, ale že by si pro něj došel jako až po 14 letech.
Já přemýšlím, co teďko jako tím, co tady s tou finální scénou se jako snažili říct. Že to má být jenom jako joke, že ona po 14 letech zjistí, že ji nikdo nestolkoval, že tam vlastně nikdo nebyl. A pak je tam jako, že no, hele, ty vole, jako on tam byl, no. Ten cápek byl reálnej. No, jakože, hele, má Alzheimera, vole, zapomněl nějakou pičovinu. A on říkal na konci, že tam už byl v tom roku. A to znamená jako co? Že byl zamotaný do těch úplatků? A že po 14 letech ty vole jako ho to dohnalo? Takže to nechal tam. A co je to? Jako kód k tomu sejfu, ten kód k tomu sejfu... Stejně na něj zaútočí unknown stalkerem na konci hry za něco, co bylo necháno v roku. Kdo je ten stalker a co je ta věc, kterou tam nechal? Není jasné. Že policie nebude na stopě a je tady úplně jinačí zakončení toho jejich příběhu asi. Tady 63% lidí má policii na stopě, ale asi jako... Regulérně by to možná asi jako mohlo i skončit tak, že ten otec by tu pity tam poldy tam nedostal. Skočil z vodopádu, takže to pak navštívila J. Tady to pro ní může končit i bez té návštěvy, což je teda pěkně na píču, pro 80% tam má tu návštěvu, protože taky jako zakončení. Jayův osud. Zůstal v Kanadě, osud Vince a Michelle. Vince otevřel školu létání,
Michelle unikla bez zranění, Vince a Michelle zůstali manželé, jenom 39%, zbytek se pomstila. Tylerův osud, Tyler je zatčen. Tak asi ještě mohl jako umřít, hádám. A nebo mohl jako zdrhnout, to je celkem jasný. Sharon šla do vězení, anebo zase by podle mě jako nějaký by prchnula, anebo by umřela. Dala si jídlo s Jayem, 38%, velice důležité rozhodnutí. No, ale jako to finální otce tam jako, teda u toho dědy tam vůbec není. Překonala rekord v zadržování dechu. Tady to 10 lidí posralo quick time event ve vodě.